99. Jakub Nevima, DVH tým. Takže to jsou 65. Dneska 11. 11 kluků tady. Kuba Nevima nejrychlejší, Viktor Pražák druhej, Tolíka Vlád třetí, čtvrtý byl Jirka Halama, pátý, Kuba Jakl, šestý, Tomáš Ptáček, sedmý, Tadáš Klam, osmý, Jaroslav Novák, devátý, Viktor Laušek, desátý, Adam Lerch a jedenáctý, Matěj Talanda. Ano, díky. Nejrychlejší tady dneska Flášterci, Marcel Sira druhej, Toník Novák třetí, čtvrtý Dominik Čižinský, pátý Vojta Jirman, šestý Petr Marčík, sedmý Dominik Dittert, osmý Matěj Talanda, devátý Ondřej Žáček, desátý Honza Horák, jedenáctá Julie Talandová, dvanáctý Petr Talanda. Takže díky všem, že jste přijeli, že jste se zavodili.
trojka je ta kapka. Honza Jílek, Jirka Rejtár a Petr Matěna. Takže Slava Vaňous, Roman Majer a Petr Mach. Pánové, díky za 14 dní Třemošnice. Pepa Festa na Hondě, první místo Červená Třemošná, Hořice. Na druhém místě Luděk Buček, Moto Tiger Team, Hořice, KTM 4 Pade. A na třetím místě Martin Švehla, Elisín Cidražice.
To bude asi teplý. Pechíku to máš za to, jestli jsi takovej tvrdňák. Takže Jindra Lux, Michal Plíhal a Tomáš Zeman. Pánové, díky za 14 dní poslední závod v Sněmoštici. Rád vás uvidím.
Takže Barborka Pormová, Martin Žídek, Leoš Mikes a Lukáš Mouch. Díky moc.